Obchodní dům Tesco na hradecké Dukelské třídě právě v těchto dnech uzavírá svůj provoz. Důvodem je kompletní rekonstrukce celého obchodního domu Tesco, ze kterého bude vybudováno nové moderní čtyřpodlažní obchodní centrum, které se po modernizaci vzájemně propojí se sousedním obchodním centrem Atrium. V centru města tak vznikne nové obchodní centrum Atrium se zhruba 100 jednotkami. Tohle je pohled na vizualizaci objektu, do které se budova promění během pár měsíců. Po celou dobu rekonstrukce bude Atrium pro zákazníky otevřené. Uzavřena bude pouze část, kde sídlil obchodní řetězec Tesco. Rekonstrukce objektu přinese pro zákazníky řadu změn. Teď vlastně mezi tím tou nemovitostí obchodní dům Tesco a tím obchodním centrem Atrium je takovej starý vstup, společný, jo, to je jakoby rozdělený, jeden vstup je z Atria, jeden z Teska, a z toho se vybuduje nový, velikánský, obrovský takový pompézní vstup, který bude hlavní vstup do obou obchodních center, protože ty obchodní centra se budou sjednocovat. Revitalizace objektu přinese změny uvnitř i vně objektu. Opláštění budovy musel nový majitel budovy konzultovat s městem Hradec Králové. Projektanti ten návrh projednávají s odborem hlavního architekta. Myslím si, že dojde ke shodě, že se dohodnou o tom, jak ta finální podoba toho rekonstruovaného objektu dopadne. Měly by být zachovány z velké míry současné podoby fasád, pouze by se měly objevit sjednoucí prvky, kde by potom veřejnost měla vnímat ty objekty jako jeden objekt. V současné době jsou to vlastně dva obchodní domy, takže určité sjednocující detaily, které tu veřejnost v tom prostoru lépe zorientují. Všechny ty staré výkladce budou nahrazeny novýma moderníma výkladcama, to stejně na vrchu ty horní patra, to co jsou okna hliníkové a tak dále, jo, tak všechno ty staré už nefungující hliníkové okna, hliníkové výkladce, všechno bude nahrazeno novýma moderníma skleněnýma výplněma. Po přestavbě vznikne spojený objekt, ve kterém bude podle nového majitele Tesco stále umístěno, ale pouze s potravinami v dolní části. Horní část zůstane už pouze pro další nájemce z řad různých obchodů jako pasáž. Nájemní smlouvy už tam i uzavřeny jsou, ale je to teprve ve stádiu zahájení. Náš záměr je, aby jsme v listopadu 2019, pokud se to podaří vůbec všechno takto rychle realizovat, v listopadu 2019, aby jsme otevírali dole to první a druhý nadzemní podlaží, tyto dvě patra by jsme chtěli otevírat v listopadu 2019. V souvislosti s rekonstrukcí obchodního domu Tesco odcházejí i všichni zbývající nájemci obchodního domu. Jedním z nich je také jídelna terasa v horním patře, ze které byl při poledním obědě skvělý výhled na náměstí 28. října a okolí. Jídelna se stěhuje nedaleko, na Gočárovu třídu. Tento obchodní dům začal psát historii v roce 1981 s názvem Prior. Stal se tehdy se svojí prodejní a užitkovou plochou čtvrtým největším obchodním domem v tehdejší ČSSR. V 90. letech zde krátce působil americký Kmart. V roce 1998 se stalo jeho majitelem britské Tesco. Po 20 letech jako vlastník zdejšího domu končí. Novým majitelem je brněnský právník Martin Nový, který vlastní i sousední Atrium. To bylo otevřeno v roce 2009 a co do velikosti jde o třetí největší centrum v Hradci Králové. Po rekonstrukci, která bude realizována během letošního roku, se Atrium změní v nový obchodní dům. Ten, co se týče velikosti a rozlohou prodejní plochy, bude přibližně stejný jako sousední Aupark.